ty vypadněte. Jak to, že tady není to? Kde to sakra jsem? Nahoře vlevo mám bejt. Že by tady? No, už můžu zajíždět, koho chci, už mě to nezajímá. Aha, jsem byl někde jinde. Tady je voda. Jo, je tady voda. Takže teďka naproti vodě. Uhum, to je prv tady naproti týdle vodě. Bude ta průjezdná. Tak. A teď v klidu. V klidu za motorkou. V klidu si přečtu, co mi říkali. Vem motorku a jeď rovně. Skočím na střechu. By mě to možná, já už si to nepamatuju ze včerejška, jestli mě to zbavilo poldu, když jsem přeskočil tu střechu. Filt někde čmuchá všude. Nevím, jestli to znamená, že v poldové po mně čmuchají. Čmuchali po mně teda jako hodně. Ale nechtěl jsem riskovat, že mě to nezbaví těch poldů. Radši na jistotu. To bylo těsný, to tomu jsem přejel nohu určitě minimálně. A to ještě neznamená, že s tou motorkou to bude bezpečný. Motorky jsou obecně nebezpečné. Jo, mimochodem, jestli něco píšete na chatu, tak dneska vám neodpovím. Dneska jsem si totiž neodevřel chat. Tak. No, chce donést motorku, a proč? Proč já mám skákat na druhou stranu? Na druhou stranu mám možná skákat proto, abych se zbavil poldu, ale to jsem radši neskoušel. Tady bych mohl normálně sjet. Tak mám tam skákat, já tam asi skákat nebudu. Já si normálně sjedu. A nebo já tam skočím. Říkal jsem na jistotu. Ale zase na druhou stranu, když já tam neskočím, tak ono to může detekovat, že jsem tam neskočil a neposune mě to dál. Já to zkusím teda. Nebudu tam skákat. Skákal jsem včera, to mi stačilo. No to nebylo těžký. Že jsem se jenom rozjel, přeskočilo to, nic se mi nestalo. Ale kdo ví, radši. To je v klídečku. Doufám, že po mně nikdo nebude chtít zase, abych sám vlastnoručně našel nějakou bombárnu. Teď jsem kolem ní jel, ale abych ji našel. A ani si se nesnažím ji zapamatovat, kde je. Protože doufám, že se to nestane. Když mi někdo zadává misi, tak mě s ním takových lidí s ním má říct. Kde, co, kam. A ne, najdi to někde, nějak, tak. Jestli teďka mi to failne, nebo... Dobrý. Násobí 4, to jsem tady ještě neměl. Jenom 25 tisíc. Dík telefonu. Takový zajímavý auto jelo. Foj. No, to je hezký. Na toho malýho špunta jsem si mohl vzít. Tím se tady bude hezky vytáčet. Tak co je to tady za ty kuželky, sakra, furt? To je nějaká koule od nohy ustříhnutá, ne? Od nějakého vězně. Jsem znalec starého Londýna, co tady mají na ulicích teda. Jasně, bomb shop tam, takže to už jsem tady zkoumal minule. Tady mi to dá radu okolo, ohledně bomb shopu, ale žádný bomb shop tady není, nebo ho nevidím. No jasně, telefony jsou zase zatím. Jakoby tady nemohla být průjezdná ulička. Ale já se nevzdám. Já tam tou uličkou dojedu. Ne, tady tudy to taky nepůjde. Nedojedu. Dobře, přemluvili jste mě. To. Tak teď jsem počítal s tím, že on tam zastaví, jako vždycky staví na těch křižovatkách. Že to střihnu rovnou šikmo. Zrovna on jeden do zatáčky. Tak, poslední telefon. Přeskočím si to jako šéf. Tak, připravili mi auto. Připravili mi auto, tak to bude moje smrt. Hlavně doufám, že mi ho nepřipravili s bombou, která je načasovaná a při který
během toho, co se vlezu do auta, že mě to tam zamkne, jak mají ve zvyku. Ale nejvíce mi to líbilo. No, mně se to teda moc nelíbilo. Je ta jedničce tamhle vedná. Jak mi podminovali to auto. Já jsem to nestih. Ale ještě chvíli předtím mě chtěl vytáhnout z auta Polda. A on nemohl, protože to bylo zamčený. A já jsem taky nemohl ven. Takže jsem tam vteřinu seděl, než to bouchlo. O, Armor. Urgently needs svezení asi. Lift, vejtah. Jo, to je ta limuzína, no vlastně. A že byste napsali, jako, že potřebuje urgentně, protože ho honí 4 poldové, to ne. Dobrý víře člověk řekne, že chce udělat dobrou službu tamhle člověku, někam ho odvíz. No až když na to kejvne, tak jenom tak mimochodem jdou podmě všichni poldové. Aha. Tak tady mi připravili auto. To se mi docela líbilo, s kterým jsem jel. Tady toho Jaguara, celkej čumák to má. Tak, na čas to nemám, jdi a... Ne, a nevím. Potřebuji dekodování. Butcher je řezník. Jdi a měj Butchera. Super. Neumíme. Takže udělám, co umím. Takže já umím jdi. Takže já tam jdu. Pak se uvidí. Ale nejdřív si vemu tohle, co si nevím, protože už to mám maximum. Jasně, teď mi to říká volakovně. Mám takový pocit vždycky, když mi to tady radí něco, že to bude poblíž a ono prdlajs. No, takže žádná lakovna není. Tak já nevím, co to tady... Náhodně tyhle návody rozházely po městě. Nemají vůbec spojitost s tím, kde jsem. Jasně, ruky, no to mi říká, že můžu prodávat v docích na jeřábu auta. Já moc rychle, až se sám bojím. Hele, klíč. To je důležitá věc. Moment. Ale tady ještě jedna bedna. Takhle teďka. Bude už blbost, jo, jasně. Tak tady je nějaký pruh zeleně. Se stromama, to bych mohl na mapě najít. Tak takhle se tady asi... Asi se... Žiju. Já se chci podívat, kam ty stromy vedou. No, kousek sem. A pod stromama není tam voda, ta by se našla dobře. Je tam voda. A jak ta voda vypadá? Velká. Velká voda. A velká silnice. Velká voda. A vede to až přímo k té silnici. To je most, ne? Jo, jo, on je to most. Aha. Most, dojedu a pod tím je voda. A vede to ještě dál ta voda, že jo? Uhni, ježíš, když jsem do té nenaboural, jeď. Mateři. Jenže tam jsou 3-4 mosty jsou tam. Tak u kterého jsem, teď mi řekněte. Tady napravo začíná zeleň. Ty autobusy se hrozně bojí, nebo já nevím. Most, který má nad sebou tady to železo. On taky znázorněný není. Tak, já dojedu sem. A tady na mostě, když jedu dál, tady žádná odbočka není. Odbočka není, není. Tamhle rovnoběžně s tím, tady je až doleva. A rovnoběžně s tím napravo je nějaká silnice. Tady nic takového není. Támhle, to je úplně ten napravo. Úplně ten napravo most. Sice tam žádnou zeleň nevidím. Ale jedině tam je rovnoběžná silnice s tím. A to železo nad tím budou támhle ty příčný bílý ksindly přes tu silnici, přes ten most. Takže teoreticky bych řekl, že klíč bude támhle napravo za mostem. Napravo za mostem, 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 napravo za mostem. Klíč, klíč, klíč. Klíč napravo za mostem. No, to stejně nebudu vědět. Budu potřebovat, že to bude někdy za 6 hodin. Lakovnu si pamatuju. A na druhé straně je ten klíč.
A nejhorší bude, když najdu ještě nějaký. Tak to už potom vůbec. Ale já tam musím pěšky. To neznám. Tohle je nějaký. Je to tady za skok vedle. To je nějaký. Hele. A ona je tady i lakovna. Mhm. Takže tady je lakovna. Tohle si sežeru. To info. Ne, nesežeru. Moment. To nemůžu nechat jen tak. Tamhle je bedna, tu taky nemůžu nechat. A ta je tam zašitá pěkně. Tam, že to je v nějakém hradě. Každé. Už tyhle stromy jsou ještě horší než v jedničce. Tudy tam můžou. No jo. Kam jsem se to sakra dostal? Je to na mapě. Těžko. Na té mapě není nic. Neměl se tady motat. Život. Tak to jo. To si nechám líbit. Ještě bych se odsaď mohl vymotat nějak. A třeba na pravý straně by mohlo být ještě něco. Tam by mohlo být třeba násobič, ne? Nebo taky ne, ale ono to vede ještě tam, jo? No, tam už asi nic nebude. Dobře, jdu pryč. Já jsem asi někoho zajel, dalo mi to 40 korun. Se ještě porozlídnu. Je to rachta? Jo, není tady nic, tak. Teď jsem dokonale ztratil všechno, mosty, lákovnu i... Radši si vemu jiný auto. Tak, vzal jsem si tlusťocha. Tahle lakovna by se mi taky hodila na téhle straně, ještě si zapamatoval, už bych viděl o tý, která je dole, vlevo nahoře a vlevo. A teď ji potřebuju. A vpravo nahoře. Takže já jsem měl takhle za šipkou, že jo? A tady byla lakovna. Tyhle průjezdní se mi líbějí. S širokým vstupem. No jasně, to mi radí. Lakovnu. Takže já, ale já musím zjistit, kde jsem. Jsem úplně napravo, to vypadá. Northeast Bow. Úplně napravo, když pojedu. Ale nejsem úplně nahoře. No, důležité je, že jsem nahoře za mostem. A úplně napravo. No a pak, když budu úplně napravo, tak prostě pojedu jenom takhle nahoru. Tady tou uličkou to ale nebude dobrý, když za mnou pojedu poldové. No a jsem tam. To bych měl najít. Dobře, takže vlevo vím, dole přibližně vím a vpravo přibližně vím. Dobrý. A klíč je taky za mostem vpravo. Tak, fajn. Teď už můžu konečně umřít. Mám plamenomet, takže něco i trefím na blízko. Finishing! Já ho netrefil. Dělá srandu, já ho netrefil. Bylo to správně, doufám. Z toho se nevymyslí něco, že jsem uměl jenom pár facek. Important něco. Limuzína, že jo, jasně to znám. Chtějí mě prostě zabít. Bárna. To nějak nezná, ono mi to nic neřeklo. Finishím. Nikdo si s tím nebude zahrávat. A pak prostě bez řečí jenom jet někam. To se mi nelíbí. Doufám, že tam bude jenom čekat zadavatel s kufrem plným peněz, který mi předá. Protože jestli ne, když on finishnout ještě někoho. Nejdřív si finishnu tuhle bednu. Pak finishnu jeho.
To nebude tak jednoduchý. Úplně primitivní. Do kolik jich je, sakra? Ještě po mně nejde polda, takže to je dobrý. Teď se mi zdá, že jsou takový hodnější poldové, že můžu zajet víc lidí, aniž by po mně hned šli. Hele, to je armor a ten teďka já mám a ten bych taky chtěl. Tak ten už si nezapamatuju teda. Ten je někde tady uprostřed. Hele, bombárna. Uprostřed ničeho. Uprostřed tady toho bludiště. Ne, ještě to vemu dál. Vedle. Tak, sakra, byl se málo rozjetej. Tak pojď, neboj se, já už jde po mně. Ale to je jenom jeden polda, ale já mám zničený auto, asi bych měl přesednout. Doufám, že mě neoddělá. On mě oddělá. Já tam ani nedojedu touhle rychlostí. Ale šipka zmizela. Dostaň se tam. A žádný fackování. Oni jdou po mně čtyři. A mě to už vůbec nejde. No tak to jsem v háji. Tak teď jsem jasně v háji. Rychlejný auto. Rychle do lakovny. Nic mě nezajímá, žádný mise. Musím doprava. Doprava. A můžu všechny zajet, tak to je v pohodě. Hele, ne, to není ono. Nějaký ticho. Já slyším motor. A lakovna. To bylo nějaký jednoduchý. Čekal jsem to komplikovanější teda. Nějaký tichý auto nebo co? Je dobrý vejfuk. Takže, teďka do toho cíle. Přečtu si, co to vlastně chce. Můžu nechat hlavu dole. Ale žádný fackování, lechtání, nebo co? Co to má být? To je zadání mise. Já se půl hodiny dělám misi, pak mi to dá takovýhle debilní zadání. Já udělám něco, co nemám a failne to komplet. Schovaná bedna, jenže já teďka už mám všechno. Možná nějaký plamenomet by se mi ještě hodil. Jo, raketomet. Ne, to se mi moc nechce. To bude moje smrt, znám se. Radši půjdu dát. Dobrý, pět životů. Pokračovat, tak se mi to líbí. Ne. Polda nic, dobrý. Tak, jenom jsem si viděl život a můžu pokračovat. Aby to mohlo být vždycky. Když nechcete si vyměnit ty houkačky, abych jasně poznal, jestli je to polda nebo hasič. Obyčejná bedna, to ani nemá cenu řešit. Má cenu zpomalovat. Zajde do garáže, jo? Tak to jo. No, násobič 5, životů 5. Tak se mi to líbí, ale ten raketomet v ruce se mi nelíbí. Tady mám jeden plamen, to se mi taky nelíbí. Tak to si radši vemu samopal. Tak co je? Nic mi neřeknu. No proto. Ježišmarja, to je s tím, jak ukrat ty obrazy a on mi je teďka dá a zase po mně půjdou všichni poldové. A to jsem, myslím, najel do lakovny, tam mě přelakovali. Pak jsem jel do cíle a tam mě to nešlo. Tam to bylo bugly. Jestli je to ono. Mám dojem, že jo. Takže teď je otázka. Mám s tím jet do lakovny? Nebo rovnou to zkusit odvíst do cíle? A teď je ještě otázka, jestli to buglo to, že jsem jel do lakovny. Nebo jestli to se to buglo prostě jen tak. Já bych to asi zkusil bez té lakovny tam dojet. I když nevím teda. Mě tam nepustí, oni mají ve zvyku vždycky, když už mám zaparkovat, tak do mě gribnout, zablokovat mě tam. Hele, lakovna, no, to je ono.
Já zajedu do té lakovny, já to zkusím. To je přece blbost, aby mi to takhle buglo, myslím, to musí být chyba. Možná je to normálně chyba, no. Jenže já tuhle lakovnu nenajdu. To bude horší. Nebo naopak lepší, no, uvidím. A když pojedu tady, nechci žádnej pager. Když pojedu tamhle tudy, tak bych to možná mohl najít. Možná. Tak nevím teda, jestli mám jezdit tímhle autem. Já bych si radši vzal jiný. Ona mi zmizla šipka. Co je? Jo, tady je ten člověk. Že bych si vzal jiný. Já nevím. Já si nechám ten taxík asi. Myslím, že trošku vydrží víc. Tak radši jo, než něco nevyzkoušenýho. Tak, dej mi ty obrazy, prosím tě. Ne, nedal ještě. Dal Parchant. To chvíli trvalo. Můžu jít s kratkou? Můžu. Tu lakovnu už nenajdu, není to tady náhodou. Bohužel není. Tak to nevím teda, jestli tu lakovnu najdu. Ale to byla náhoda. Ale tam už byl cíl. Tak to jí hledat nebudu. Já to risknu. Doufám, že ty poldové mě nebudou. Budou. Budou mě utravovat. Uf. To vyšlo. Ale ještě to není všechno. Tak. To jim jako nestačí, že jsem od veskradený v obrazy. No, použij. A jasně, já mám ukrát zase taxíka, jo. Proč mi to neukazuje na taxík teda? Asi ukazovalo na hodně taxíků. Nebo mi to na ně ukazuje, možná na nějaký speciální teďka. Už mám skoro polovinu z toho imaginárního čísla, který jsem si vymyslel, že je potřeba k tomu, abych to dokončil. Ale ty města by opravdu mohly být menší. Nevidím žádnou extra zábavu v tom, že jedu 300 km přes celé město. Nebo jedu, kdybych aspoň jel, že jo? Pořád bourám. Jo, takže, no tak moment, tak tohle jsem ještě udělal. A nebo ono potom, co to failo, tak to pokračovalo tímhle způsobem dál. Tak. Ježiš, na čas. Nevím co, ale na čas. Super, no. Tak takhle myslím, že to začalo podobně. Do všeho, co, do čeho se dalo, tak se naboural. Do čeho se nedalo, do toho taky. Ne, nebudu se rozčilovat, to je prostě... To je štěstí, že mi to jde takhle krásně. To je normální. Tak mi to jde krásně. Vidíš, přestal jsem se rozčilovat, to už to jde. No, ten tady krásně zaparkoval. A limuzína, jak mi vlezla hezky do cesty. No to je paráda. No, aspoň nejedu moc rychle. Užiju si ten přírodu, že jo. Mise mi failla. To mi chcete říct, že mi failla jako komplet. No, dejte mi šipku. Oni mi chtějí říct, že mi failla komplet. Budu... Kovna. Nebudu dělat tu limuzínu. Dokud mi to ukazuje k telefonům, tak budu dělat telefony. Pak to bude znovu ta limuzína a podobné věci. Tak, mezi dva autobusy se opravdu nenacpou. Nebo počkat, abych mohl možná dělat tady ty pagery. Já nevím, jestli je mám dělat teď. No jasně, to je ten ztracený člověk, co tam čeká v autě a zase po mně půjdou všichni poldové. Kdybych jel opatrně, abych to dal, no.
Nebo kdybych to vzal přes lakovnu. A docela mám cukání to zkusit. No, já radši pojedu za šipkou. Jeden telefon. To je divný. A to je s tím cateringem. Budu dovážet nějaké čupiné pudinky. To bude na čas. Se mi nebude líbit. Už mi to rachtá, ale oni mi dají jiný auto. Takže přesedat už teďka nebudu. Tak, dají mi jiný auto, který jede pěkně pomalu a ještě na čas. Tak rychle, za šipkou, tak. Vyrazil jsem krásně. Moje první bouračka je za mnou. První zajetej člověk je taky za mnou. Ještě čekám na toho Poldu. Kam to jedu? Tudy jsem minule nejel, to není dobrý. No, takže tentokrát to fail, no, už to vidím. Vlastně, Poldové, vlastně obě celý tohleto. Zbytečný, tady něco řešit. No, na druhou stranu mohl jsem si to vzít třeba ještě delší cestou, že jo? Vyskakuje za jízdy blázen. No, teď po mně jde Polda a já tady mám během toho sbírat nějaký pudinky. To je opravdu dobrý. No, každopádně už to stejně nestihnu. To je teda škoda, minule jsem to stihl. Před očima Poldu to nejde. Když si tam ještě dělám takový zajíždky. No, super. Musím zabít Poldu. Takže jdu po mě dva. Naštěstí se mi to povedlo zabít. To se jen tak nestává, že se to vede. Proč se zastavuju takhle blbě? No, já jsem ho zmát tou couvačkou. Kolik mám času? 15, ale abych to mohl stihnout. Já to stihnu. No, tak hurá. A jdu po mě Poldové. Já potřebuji jet. Nemůžu tady čekat. Vykecejte se. Je, já musím jet. Hele, schovaný auto. Není to na čas. Co chceš? Nevím, něco chtěj, sakra. Jo, ještě tohle sebrat. Já nemůžu, když... Chápete, že po mně jdou Poldové? Ne, zkrátku ne. Vedinka. No, k ničemu. Kam mě to zase poslali, teď už mi to rachtá, já už ale můžu jet něčím jiným. Prosit lakovnu, aby se tady objevila, to nemá smysl. Má aspoň nějaký auto bez Poldů, nějaký, který normálně jede. Tady třeba tohle ne, nemůžu, bojím. Tady bych mohl. Prčič, já musím jet tím krámem. Já musím jet tím krámem, který mi tam dali. Do prčic, tak to je blbý. To je hodně blbý. Ale mohl bych se teďka přelakovat. Možná. Jedu se přelakovat. Kašlu na všechno. Doprava. Doprava, ať to stojí, co to stojí. Tady nějaká hnusná čtvrť, bordel všude. Ale a kovna. Tak. A teďka v klídku. Nasednu do té rachotiny, která už sotva jede. A lidičky. No to tady s kratkama, nebudu to objíždět po silnici jako mamlás. Tudy to asi nevemu. Dobře, mě to trošku zprasilo. Padni. Nikdo nikde nejede, on tam stojí a kouká. Tady to bych si mohl vzít. Samopal.
No, já jsem vlastně vyplejtval na poldu. Tak. Vracím se na místo činu. No nejenom, že ta kamera se takhle kejklá úplně šíleně, když jedu rovně. Ale ona se kejklá, protože se kejklá to auto. Slyšel jsem nějakou hudbu, jako kdyby tam jel zmrzliňák, ale tady žádný zmrzliňáci nejsou. Mám takový dojem, že ty jsou až od GTA 2.